přesně ten výsledek to celý neguje a tak to bylo. V ten moment to byl jako gol na 1-1, když jsem si říkal, že to bude důležitý udržet do poločasu a prostě dostaneme zase gol z rohu, no, takže to samo hovoří za vše asi, no. Já jsem na něj, na ten balon skákal, nedošel jsem na něj, no, to ale nevím, no, mělo bychom to zvládnout i tak, tam hráč hlavičkoval sám, jako těžko říct, no, to bylo špatným postavením, určitě jsme to měli odvrátit, ale je to další gol ze standardky a teďka nám to vlastně poslední dobou prohrává zápasy, no, tak potom ta hra třeba první poločas, jaká byla, tak to celý zahodíme vlastně do koše tady tím, no. Vůbec nevím, no, minulý rok si myslím, že jsme s tím neměli, dá se říct, skoro žádný problémy, letos nějak prostě nám to tam z toho padá, dostáváme góly, věnujeme se tomu, mluvíme o tom, ale nevím, jestli tomu nejdeme naproti, aby jsme to, těžko říct, no, je to špatně, protože standardky rozhodují zápas a my z nich dostáváme nejenom jeden gól, ale prostě dva a víc a to je potom strašně těžké něco s výsledkem dělat. Ne? Ve standardkách by to asi úplně problém být neměl. To první to byl kop z boku, takže tam jsou úkoly jasně daný a druhý gól byl z rohu, takže tam všichni víme, co máme dělat a vlastně i vlastně třetí šance Sparty byla z rohu, takže Nevím, musíme se na to podívat a ještě víc se tomu asi věnovat, protože to na nás stojí body a potom i to úsilí v tom zápase vlastně přijde vniveč, no. Tak asi podle výsledku asi jo, ale já ten dojem z toho úplně nemám na Slovácku. První poločas si myslím, že jsme byli lepší, prostě 0-0, svoje šance jsme nedali, pak dvě standardky gól, dneska první poločas taky slušný, dvě standardky prohráváme. Takže není to jenom zrovna v tomhle složení těch čtyř, ale ty standardky jsou o celém týmu a prostě se nám to nedaří se nám to zvládat a je to špatně. Ne? No a tak výsledkově určitě není příznivá, jako soupeři to jsou těžší, ne, možná ti nejtěžší, ale tak to je, prostě hrajeme s nima dvakrát v sezóně, že máme teď, to tak vyšlo, ale na to se nemůžeme dívat a my jsme prostě dneska Spartu chtěli potrápit a získat nějaké body doma a říkám, no ten první poločas nebyl špatný, ale prostě ten zápas takhle zahodíme standardkama. Samozřejmě potom Sparta druhý poločas hrála dobře, dali krásný třetí gól a potom už to bylo těžké s ním něco dělat. No. Tak jako já vnímám Spartu pořád jako největší klub v Česku, takže jako je to možný, že s příchodem Pavla Vrby, vlastně trenéra, jako určitě hrajou teda víc dopředu, dávají víc gólů, takže to je znáte jeho rukopis a mají jako dobrý hráče, takže myslím si, že jako jo, že něco na tom bude, že určitě jeho příchod zvedl celou Spartu, ne?